Čaute lidi, tady Kuba z Luxusní elektroniky a dneska jsem si tady pro vás připravil tady tenhle poměrně velký repráček firmy AudioPro. Je to teda švédská firma. Tenhle repráček se jmenuje konkrétně C10, tedy je to model C10. Ta modelová řada je trošku delší, C10, C5 a podobně, a o tom se teď bavit nebudeme. Nás zajímá konkrétně tenhle model, který je podle mě určitě ten nejzajímavější celé té modelové řady, nebo cenově nejdostupnější. Tak, co se o tom povíme? Na začátku, cenovka tady toho malého mazlíka je 9990 Kč. Dělá se v téhle bílé, v černé a šedé barvě. Jo, takhle, mohli bychom začít pro změnou třeba konektivitou. Tenhle repráček, nebo na tenhle repráček se můžete připojit bezdrátově po Wi-Fi. Jo, je k tomu aplikace přímo od firmy AudioPro, která, řekněme, není jedna z těch nejlepších, co se týká po grafické stránce, ale to mě jako nikdy moc nevadilo. Důležité je, že je jednoduchá uživatelsky, není složitá a nepamatuju si, že by mi jako spadla někdy nebo jela pomalu. Jo, pro mě je důležitá rychlost, jednoduchost a grafický design až na té poslední stránce. Takže Wi-Fi pomocí aplikace. Ta Wi-Fi vám vlastně umožňuje, umožňuje vám to vytvořit multiroom systém. To znamená, vy těchto krásných repráčků můžete mít po domě XY, je to jedno. A do všech můžete hrát tu stejnou hudbu. Nebo do každého jinou hudbu, to záleží na vás. Nebo si můžete koupit jenom dva tyhle repráky a hrát je do stereo, levý a pravý. Pravý a levý, to je jedno. A další způsob, jak senka dostat svoji hudbu třeba z mobilu nebo jako ze smartphonu, z čehokoliv, co má Bluetooth, přes Bluetooth. Pak je tu AUX vstup a linkový vstup. A to se musí hned, to vám hned ukážu, kde to je. AUX vstup, klasika, AUX in, 3,5 jack. To znáte všichni určitě. Tohle otočíme. Na zadní straně linkový vstup, to je třeba pro vaše, řekněme, starší zařízení, CD přehrávače, to mají, nebo například gramofony. Samozřejmě pozor, tohle nemá předzesilovač, takže ten gramofon, který tam připojíte, by měl mít vlastní předzesilovač, nebo měl by se dokoupit. Jo? Ono se to zdá jako by nevyužitelná věc, ale pozor na to, tam je právě vtip v tom, že když máte ten multiroom systém, máte těch repráčků víc, do jednoho z těchhle zapojíte ten gramofon nebo ten CD přehrávač, nebo cokoliv, co má analogový výstup, a on ten repráček to pošle dál do jiných místností, do jiných repráčků, takže to je dobrá věc. Dále potom je tu, když jsme u té konektivity, říkal jsem, že to funguje po Wi-Fi, bezdrátově, lze to připojit i lankovým kabelem, jak se říká, kabel je kabel, kdo chce mít jistotu, tak to povalí kabelem. Písničky, které do toho můžete, nebo ten signál, který do toho můžete pouštět, může být ve flaku, WAV to myslím podporuje, ALAK, MP3, není to nějak omezené. Dobrá věc, zajímavá věc, tenhle repráček, pokud by se zdálo, že to má málo basu, tak ono to má subwooferový pre-out výstup, takže si tam můžete aktivní subwoofer připojit, to je paráda. Takže moje představa je taková, že si ten člověk může koupit tyhle dva do stereo a připojit k jednomu z nich subwoofer a mít takovou, řekněme, 2-1 sestavu. Je to zajímavé. A potom je tu USBčko, zase tady vám logo a nápis upozorňuje, že se nejedná o vstup pro USB flash disky, ale pro nabíjení ostatních periférií. Tenhle reproduktor není, je bezdrátový, ale není přenosný. Tady můžete vidět, to takhle dám, tady můžete vidět dvoukolík, takový klasický, který je v balení samozřejmě. Ta délka je myslím takový ten standardní 1,5 metru nebo 2 metry, něco takového to je, takže to nemá vlastní baterii. Ale to je pochopitelné, nemyslím si, že by některá ta konkurence v téhle cenové relaci měla jakoby baterii, někteří můžou namítnout, že existují takové, ale ty nemají aplikaci, často mají jenom Bluetooth, jo? Jinak všichni jsou právě jsou všichni na napájení. A když už jsme když jsme se bavili o té aplikaci, tak vás ještě zajímá, co v té aplikaci je. Ta aplikace podporuje streamovací služby, jako je Spotify, Tidal,
Napster, tuším, internetová rádia, které jsou pro mnohé lidi nejdůležitější, protože jsou zadarmo, že jo? Ty provozuje služba TuneIn, to je dneska takové nejznámější, používá to i Yamaha, i Onkyo. Teď to používá jenom Onkyo, ale to nevadí. Streamovat můžete, pro Apple dobrá zpráva, streamovat můžete i pomocí funkce AirPlay, jo, na přímé streamování, bezstrátově. Tu aplikaci si ukážeme za malý moment, abyste viděli zhruba, jak to vypadá, jak to funguje. A ještě teda jsem se nevyjádřil tady k tomu hornímu panelu, to je takový jednoduchý tlačítko zapnutí, vypnutí, přepínání vstupu, to mám tady vlastně, tady máte diodky, které vám ukazují, který jste vstup je zrovna aktivní, teď je to vypnuté, takže žádný, Bluetooth párovací tlačítko, play pause funkce, ovládání hlasitosti, jasně, že stišit, zhlasit, a potom předvolby, jo, když tam máte nějaké nastavené předvolby, ať už na rádio nebo na nějakou konkrétní písničku. Uvidíme, jak to bude fungovat. Ještě, když jsme o těch předvoleb a u toho streamování, to jsem zapomněl zmínit, samozřejmě podporuje to DLNA, to znamená, vy můžete streamovat i hudbu z vašeho NASu, NAS Synology, nebo dělá to Western Digital, dělá to spousta výrobců, jo, takže to je už dle vašeho výběru. Je to poměrně robustní krabička, že to řeknu zjednodušeně. Pevná, ten korpus je pevný, hodně to připomíná zpracování jakoby klasický design regálových reproduktorů, takže ten zaduje ještě bass reflex, jo, který to posiluje, ten basový, tu basovou složku. Ten přednes, dle mého usudku, se snažím jakoby vždycky objektivní, tak ten bass, hlasitost by mohla být malinko vyšší. Když to srovnám třeba s JBL Xtreme, tak ta hlasitost není úplně ta nejvyšší, jakou jsem kdy slyšel. Ale co se týče čistoty přednesu, tak si myslím, že ani Marshall, ani Bose, ani JBL, jenom Sonos mi hrál líp, ale Sonos ten stojí 15 000, jo. Ten má totiž jakoby podobně pevný korpus, jo, a jakoby kvalitnější měniče. Ono tohle je, řekněme za mě, více hi-fi, asi tak bych to řekl. Ten bas je není takový rozplizlý zjednodušeně, je pevný, je konkrétní, jak se říká, strašně rádi to ty hi-fi používají, má kontury, takže Je to blíže hi-fi a středy výšky rozhodně je to čistší. Rozhodně to není takové ty klasické multimediální repráčky, jaké známe, jak jsem zmiňoval, JBL. Jo. Tady to není o výkonu, o tom, aby to ozvučilo halu. Samozřejmě ten reproduktor, myslím si, že 30 metrů čtverečních úplně paráda, bez problémů to zvučí. A je to i na dlouhodobý poslech, kdy vám to hraje jakoby jenom čistě třeba celý den nějaké to internetové rádio a jakoby nepřesytíte se nebo nepřenajíte se, jak to říct, těch basů, že vás to prostě neirituje po nějaké dlouhé době. No a my se můžeme akorát tak maximálně vrhnout na tu aplikaci. Tak a nyní si ukážeme, jak funguje aplikace. Aplikace se jmenuje Audio Pro, je jak volně ke stažení jak pro Android, tak pro iOS. Nic se neplatí. Jak už jsem říkal, aplikace je taková velice jednoduchá, není to žádný grafický zázrak, ale je poměrně rychlá, není náročná jakoby na signál Wi-Fi. Často se stává, že tady nemáme úplně dokonalý signál a ta aplikace se třeba zadrhává. Tady funguje celkem svižně. A jak už tady vidíte, tak jsme si zmiňovali, ta aplikace umí Spotify, velice oblíbená služba, nevím, kolik tam teďka už je, jo. Dříve říkávali 35 milionů různých skladeb, dneska ta knihovna může být mnohem širší, české, slovenské, zahraniční, jakékoliv ty interprety tam najdete. 160 korun za měsíc, myslím, že to stojí za to. TuneIn, jak jsem říkal, internetová rádia, potom ty jsou taky jakoby zdarma v rámci té implementace v té aplikaci, normálně se platí samozřejmě. Tidal, obdoba Spotify, je samozřejmě placená taky 360 korun na měsíc, to tuším teď vychází. Důvod je takový, že ten Tidal nabízí mnohem vyšší kvalitu, nebo nabízí CD kvalitu, zatímco Spotify nabízí jenom MP3 kvalitu. Ale teď je to jenom na vás, jestli to pro vás má smysl. Já si myslím, že takovéhle repráčky, že to nemá takové opodstatní ten Tidal.
že by stačil jen Spotify, ale to je každýho vkus. Když už to má někdo na své sestavě, ten dál někde jinde používá, proč jde kupovat Spotify. A pak je ten Deezer, který je zase jak Spotify. Přiznám se, že Qobuz, Napster, ani iHeart a Radio se u nás moc nepoužívá, jsou to taky placené služby, jestli se nepletu, minimálně ten Napster a Qobuz určitě. A nevidím v tom, jakoby, nevidím v tom moc opodstatnění, ale budíš. Když tak napište do komentáře, kdo z vás používá tyhle služby, jo. Uvidíme, třeba tam se někoho najde a nějaké benefity tam jsou. Jo. Já jenom říkám, že my nejčastěji používáme právě tyhle zmíněné služby. A to poslední složkou je My Music. Určitě jste hledali, a kde je ten NAS? No, ten NAS se skrývá tady. Buď tam jsou nějaké písničky přímo z vašeho mobilu, anebo tady to Home Music Share, to je ten zmíněný NAS. Jo, ten náš NAS je Disk Station Music, filtrace podle složek, a nutno ještě připomenout, ta podpora je teda MP3, FLAC, ALAC, a jestli se nepletu, tak ještě nějaký Apple lossless formát, a to bychom si však upřesnili za chvilku. Já teda zkusím teda nějakou CD kvalitu, pustíme, jo, vidíme, že to jako funguje rychle. Jo, nevidím v tom žádný problém. Se vrátím, že tady jakoby hrajem. Potom třeba Spotify. Spotify není implementovaný, ale to není snad asi nikde, ten je vždycky externě řešený. Jo, tady si Spotify. Pustím tam, vyberu si zařízení, Audio Pro. Připojilo se. Hraj. Paráda. Jo. Tidal funguje trošku jinak. Tidal funguje tak, že je implementován. Je to takový hodně ořezaný, ale funguje to, což je jako super. Jo. Upřímně, tyhle věci moc nepoužívám. Já nejsem ten člověk, co tvoří ty playlisty a nějak jsem se na to nikdy nezvykl. Já si prostě pustím to, co mi zrovna napadne. A nebo si pustím internetové rádio. Takže dám lupu. Kdo vás zajímá? Ha, tady mám. Tady někdo hledal Hotel Californication anebo Imagine. Dám si Imagine. Co nám vypadne? Imagine Dragons. Jo? Tracky, alba, playlisty. Funguje to, jede to. Co by si přát? Přepínání vstupu, Bluetooth, AUX vstup, teda 3,5 a ten linkový vstup. Pak jsou teda ty internetová rádia, můžeme si ukázat. Vaše stanice uložené. Lokální stanice, jo, když kliknu zpátky, jo, hned boom, a mám tady Radio Čas Zlínsko, Radio Blaník, Orion Morava, Fajn Radio, načítlo se to rychle, prostě Rockmax, myslím si, že super, sportovní nějaký, myslím si, že to člověk ani nevyužije třeba, jo, ale co bych tam tak mohl dát třeba podle lokace, jo, podle hudby, jaká hudba, podle osmdesátek, nebo podle, když chceme country, chceme funk, chceme hip-hop, prostě boom, jsou tam, paráda, funguje to. A tady je poslední ozubené kolečko, nastavení. Nemáte ty dál, tak ho to nezobrazujte. Nechceš internetová rádia? Ty chceš internetová rádia, každý chce internetové rádia, necháme je tam. Ale nepoužíváme tohle, nepoužíváme tohle, nepoužíváme tohle, nepoužíváme tohle. Spotify, TuneIn, dobře, ty dál dáme, ať nežeru. A máme tam všechny, paráda. Dále to nastavení umí co? Řekne nám verzi aplikace, když se něco nepovede, můžete poslat feedback výrobcovi, ale to je tak jednoduchý, že tam se fakt nemá co pokazit asi. Takže takhle asi k aplikaci, no. Já myslím, že super, ne?